Já. S dětmi je to karneval po celý rok. Nejrůznější masky a kostýmy jim pomáhají vžít se do hry a ponořit se hlouběji do světa fantazie. V našem workshopu Karneval doma vás provedeme výrobou několika jednoduchých kostýmů a masek, zvířecích, superhrdinských nebo výlých. Záleží na tom, jaká bytost s vámi zrovna obývá tu společnou domácnost. Můžete si to libovolně přizpůsobit. Nejlepší na tom je, že všechno s pomocí materiálu, které máte zrovna po ruce doma, anebo které můžete nazbírat se svými dětmi na krásné podzimní procházce v lese.